Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně se značkou Nydenmark. Dánsko, kvalita, krása, sofistikovanost, len a mimořádné propojení, kombinace, prostě něco, co módu činí módou, to znamená hravost. No a jakže to vlastně vypadá? Nebudeme dlouze povídat, každopádně již teď na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky, které jste viděli nebo uvidíte ve videu. A já už vás teď zanechám, protože se přesuneme do... A kam se přesuneme, to vám vlastně neřeknu. Zasněte se a zkuste načerpat energii takového toho pozdějšího léta, toho léta, kdy je sklizeň, obilí, hřejivost tónu přechází, sluníčko je níž. Pojďme na video. Nydenmark, dánská značka, která přichází s nádhernými kousky. A tématem tady tohoto povídání je vlastně, co se bude nosit letos na podzim a cože jsme to pro vás vybrali za barvy, nebarvy. Určitě hlavním tématem je hnědá a její odstíny. Ne každý z vás miluje hnědou, každopádně i já jsem do hnědé musela dorůst takzvaně a pochopit, v čem tkví její síla. Černá a hnědá, jde to dohromady, nejde to dohromady a jak se vlastně na tyto dvě barvy dohromady dívat? Na to si posvítíme právě za chviličku na videu a ukážeme si kombinace s kabelkami Hispanitas, které skvěle osvěží a dodají ještě takovou tu pomyslnou tečku k tomu všemu. Každopádně vy už můžete tvořit rodinky a já bych ráda se zastavila tady u tohoto modelu, který mám teď aktuálně na sobě. Protože jsou to šaty, nejsou to šaty, jak to vlastně vypadá a co se s nimi dá dělat, tak to určitě ukážeme v rámci těchto videí. Každopádně mám na sobě vlastně šaty, které se ale mohou nosit jako kabátek. A když si k ním pořídíte lněné kalhoty značky Nydenmark, které jsou rozšířené, pohodlné, v pase komfortní, protože vzadu vlastně najdete gumu, když to vepředu vypadají jako pevný pás, dají se s šňůrkou stáhnout, tak vytvoříte nádhernou kombinaci. A mně se na nich právě líbí to, že vlastně můžete kombinovat a podle počasí si buď vzít jenom šaty, přepásat páskem, no anebo obráceně vlastně vytvořit takové rodinky na základě třech kousků a takhle kombinovat. Jak to všechno vypadá v praxi a jak vypadá vlastně ta černá s tou hnědou? Na to se pojďme podívat právě teď na video. Vrstvení vůbec není vyšší dívči, jak se říká, je to velice snadné a mnoho z vás se stále bojí vrstvit. Vůbec nevím, jaký k tomu máme důvod, možná tomu správně nerozumíte nebo nevíte, co s tím dělat. Každopádně taková to jednoduchá síčovinka, která pruží, je vrstva navíc v tom oděvu a tak se můžete vlastně krásně odloupnout jako cibule, slupku dolů, slupku nahoru a vlastně víc používat to oblečení s tím počasím, protože ráno je zima, odpoledne už je zase horko, takže ty slupky můžete postupně sundávat dolů a tím si zachovat ten teplotní komfort a samozřejmě i styl, protože vidíme, že když dáme ty šaty jenom jako šaty, tak
tam není to tajemství, tam není vlastně nic hravého, zajímavého a my víme, že móda je hra a tudíž pojďme se aspoň trošku zaměřit na to, jak s tou síťovinou pracovat. Mám na sobě teda zvířecí vzor, říkám vysoce komfortně, nikde to netlačí, netísní, v nabídce je ještě taková krásná střední šedá pro toho, kdo by nemiloval úplně zvířecí vzory, takže můžete vrstvit i samozřejmě černou síťovinou, barevnýma síťovinama, anebo teda vzorovanýma. Proč je to takový modní fenomén, už vlastně dá se říct, že třetí rok, tak bych řekla, že je to proto, protože právě dodá tu šťávu jednoduchému outfitu a osvěží hlavně váš šatník tak, že si vezmete své už třeba dejme tomu 4-5 let staré kožené šaty a dotvoříte je takto. Přidáte šperky, nepřidáte hodinky, náramky, náušnice, to už je o vás. Každopádně ta síťovina prostě funguje. A tady můžeme vidět jeden z největších módních hitů. Opět je to kůže v různých podobách, ať už to budou kožené šaty nebo kožené kalhoty, kožené sukně, prostě všechno, co je z kůží a v různých kombinacích se propojující trend na podzim, zima 2023-2024. A my už se pojďme teď podívat na Denmark, na mojich kolegyňkách, protože já věřím, že vás velmi zajímá, jak tato značka funguje i na někom jiném než na mě. Překrásných, jednoduchých, lněných šatů. Můžeme mít kabátek anebo také šaty. Můžeme kombinovat různé vrstvení, že si necháme kalhoty v širokém stylu a na to dáme šaty a přepásáme páskem. Opasky jsou pro formování postavy a pro formování oversize modelu velmi vhodné a já podotýkám, že tyto šaty zelno jsou opravdu jako dech, jsou mimořádně příjemné a ten vzor, který je postavený tím správným směrem, tak aby nás povytáhl do výšky, to je hra. Musíte však milovat dlouhé délky, na to vzpomeňte, protože většina těchto šatů už jde opravdu do midi délek, což je jedna z délek, která bude hot top na tento podzim, přechází nám z jara, léta. Určitě jste si všimli, že ta délka těch sukní se dost prodloužila do těch midi délek a do těch dlouhých délek, no a budeme pokračovat takto i na podzim zima tento rok. Takže milovnice dlouhých délek, tak využijte toho, protože z mé praxe vím, že se tyto tendence prostě mění a když potom chcete v módě, kdy se to prostě nenosí takzvaně, sehnat něco delšího, tak je to náročné. Tady vidíte vlastně, že se dá tento kousek vynosit i v tom parném létě ještě na dovolenou, anebo potom později i na podzim, klidně do listopadu. Vidím, jak běháte v těch krásných čokoládových odstínech po městě. No a jak to ještě vypadá? Například svetříky, jiné kousky, které jsme si ještě neukázali z této kolekce Denmark, tak pojďme se podívat opět na Janu a Míšu. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Aktuálně na www.legabriela.cz naleznete krásnou kolekci Denmark v černé, čokoládové, jsem tam nějaká barvička. Dále novinky značky Hispanitas, ať už boty nebo kabelky, takže už se nám to skládá jako celistvost a celek. Zítra samozřejmě vše najdete na Ostrožné 38 v Opavě.
A já ještě podotknu videotip. Videotip. Tento odkaz je tam pro vás, které rádi sledujete tyto videa a třeba se vám líbí něco, co zrovna aktuálně není na Nydenmark, takže nebude mezi novinkami, ale my jsme to tady použili jako příklad šaty kožené, které jsem měla před chviličkou, jsou z Monary. Takže na videotipu je rychle najdete. Další novinka, a ta už je teda taková staronová novinka, je tlačítko na outlet. Samozřejmě vybírejte ty největší možné slevy a třeba se vám něco bude hodit do rodinky i třeba do té čokoládové, takže já vám držím palce, ať si vyberete ty nejkrásnější kousky právě pro vás. Nově máme samozřejmě na našem webu také velikostní tabulku na Nydenmark, takže když si nejste jisté, určitě se podívejte tam nebo nám napište na e-shop@legabriela.cz. Tam vám odpovíme veškeré dotazy, či volejte na číslo, které najdete právě na našich stránkách www.legabriela.cz. Já věřím, že se vám ta kolekce líbí, že se vám Nydenmark líbí a že se vám líbí tento náš pořad. Chcete nás podpořit a ukázat, že to má prostě smysl? Dejte like. Chcete být v naší rodině a být součástí všech novinek a všech důležitých informací, které tady probíhají a už za moment i změn, tak určitě dejte odběr kanálu. To uděláte tak, že tady běhá takové kolečko, kde máme vlastně naše logo a tam, když kliknete, tak jste součástí naší rodiny. Tvořte si rodinky, tvořte si chytré šatníky a vědomě nakupujte tak, aby vám ve věcech bylo prostě skvěle. To vám přeji na nadcházející týden, užívejte léto, užívejte krásu přírody, užívejte svou krásu k potěše i těch ostatních, aby jsme prostě, když jdeme po ulici, viděli rozzářené a krásné ženy, které dodávají energii těm ostatním jenom tím, že jsou. A že jsou v síle a jsou krásné. Mějte se moc pěkně, nashledanou a příští čtvrtek opět 18:00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou.